bus auto dneska Kocman.cz a zase pro vás přichystal World of Tanks. To je moje první video z World of Tanks. Jdeme na to. Dám si bitvu. Tak jsme druzí nejblbější. Tak. Jo, ty vo. Ten je nejlepší. Tak. Tak zahrám si jen 2 bitvy. Pardon, ale budu muset i bývat to kráčí videa v pátek, v sobotu a v neděli budou nejdelší. Jinak vždycky do čtvrtka budou nejkratší, třeba jen tak 2 kola nebo ničeho třeba. Tak. A jdeme směrem k jim vlajce k červená. Tak jdeme na to. Budeme často hrát i třeba podobnou hru, je to Van Thunder. Tam můžeš mít i letadla, i tanky. A možná si někdy i stáhnu jednu hru a to tam máš tanky, lodě a letadla. Jde. Tak. Tak. Zničím. To bychom si mohli dát. No teda už ne. Zatím prohrávám. Teď je to remíza. Teď vítězíme a to, co bylo? Zatím bohužel nás zabili. Nějaký asi tak 10kový tank. To se asi vezme dělostř. Tak, to vezmeme takovýho výhodného docela. Tak někdo má zastřelil. Tak. My si sem zacouváme. To.
teď. What? No. Tak to nějak stříli. Docela i dobře. Ne. Nejhorší je na tom to, že to málo tak to zaměřuje. Kdybyste se chtěli třeba kupovat. Kde? Tady končíme. Všichni okamžitě ven. Jestli se vám toto video líbilo, můžete něco napsat do komentářů, dát mě like, dát odběr. S vámi loučím, mějte jinak. Čau.